Divoká rieka unáša nás, prameň z rozpustených vlasov unáša nás riekou dravou. Divoká rieka unáša nás, prameň z rozpustených vlasov unáša nás riekou dravou. Perfektne. To je veľmi dobré, áno. Oblízme sa. Super. Močko. Výborné. Dobre. Super. Moc, áno. Výborné. Tak.
teďko preberám. Jo, ale teraz už chvilku, aby jsme mohli trošku normálně fungovat.
Šikulka, máš hodný, výborně. Tak je šikulka. Vlastně super. Jo vím, u dídělko to je bleble, ale potřebujeme se taky naučit, víš? No. Výborně. Pojďme teda s tímto dverkami, jo? Tak. Výborně to. Musím ještě trošku otvořit. Trošku dopředu. Tak. Výborně. Super, otvoríme si to pořádně. Tak. Výborně, ano. Velmi dobré, miláček. A jsme vonku, dobré? Výborně. Super. Moc hodný. Tak, výborně. Super. Travička. Výborně. To velmi dobré. Krásně, šikulka. Jsem to měla na ohlávce zapnuté. Tak pojď. A krok. A krok. Pojď, otočí. A krok. Výborně. A krok. Pojď. Výborně. Super. A krok. Miláček, nepapáme. A krok. Tak. Výborně. A krok. Nepapáme. Ano, výborně. A krok. A krok. Výborně. To je ono. Super. A krok. Ano, super. Nechaj ho venka. A krok. Ano, výborně. Ano. Super. Pojď se pozet tady. To je ono. Výborně. Ano, šikulka. Výborně. Tak tady máme zip trošku přibublo. Tak, výborně, super. Musím dát trošku nižší, aby se nám tam nezachycovala oťaž, ale ani se nenapol, takže dobré. A krok. Výborně. Tak, ano, tam je kravička. Výborně. Super, to je ono. A krok. Výborně. Výborně, nic se nedělá. V klidu. To je ono. Ano, super. Výborně, super. To je šikulko. Moc. Výborně, super. To je ono, super. Výborně. To je ono. A krok. Výborně. A krok. Výborně, ano. Super. To je ono. Výborně, super. To je ono. A krok. Pojď. Výborně. Super. A klus. Výborně, ano, super. Výborně, ano. Výborně, to je ono. Nebojkej se. Výborně, super. Výborně. Tak. A klus. A klus. Výborně, ano, super. Výborně. Super. Výborně, ano. Výborně. Super. Tu, doprava jdeme. Pojď. Výborně.
výborně, ano. Super. Aklus, ano. Výborně, ano, super. Výborně. To je ono. Výborně. Výborně. Hop. Výborně. Krásně, dobré. Dobré, Pepi, výborně. Velmi krásně. Tak jestli vás poprosím, že byste otvorili tomu Pepimu. Tady budeš mít kamarádku kobylku, dobré? Je to len tak prehodené cesto, no, ako ono to nekope. Tak, to len rozviazať, áno. A ešte, jestli vás poprosím teda aj tam otvoriť, nechať to otvorené a keď vyjdeme von, tak teprve potom zavrieť, jo? Výborne, poď tady kobylku si pozrieť, jo? Ideme ešte tady si chodiť, jo? Ja sa chcem len najprv vedieť, či sa za tebou zapojí. A či nebude robiť nejaké blbosti. Takže potadiaľ to a takto ja sa za tebou zapojím a budem si všímať, jak reaguje. No, Gracinka, ty ešte musíš od malého odísť, viď? Tak budeš mať kámošku, ktorá ti bude pomáhať. Ať tam na nás nečeká, ne? Nie, ja som povedala, až keď odídeme, on vie, že on otvorí a až keď my odídeme, tak to pôjde zavrieť. Tak, je hodná. Tak, tady máš kamarádku, dobre? Já jsem si z toho nahrávala. Výborně. Super, ano, to je ono. Pomalinko. Jo, a už doleva možná ještě nemusíme jít úplně ku kravičke. Tak, je hodný. Výborně, super. Nic se neděje, dobré, ano. To byla vetvička, ano. A kročík. Výborně, super. Já jsem se o tu vetvičku trošičku otrla, protože ty koníky jsou velice citlivé na jakýkoliv zvuk a já potřebuji mu ukázat, že ten zvuk je v pohodě. Jo, ještě půjdeme jedno koliečko. No a tak, jak si přesně šel kolem toho stromku, já se potřebuji toho stromku znova dotknout, jo? Tak, výborně. Áno, tak jak si šiel, to bolo super. Ja som sa tam dotkla, vieš, som sa trošku zlakol a potrebujem to si tu skôr prebrať než tam. Tam zpátky ke kravici. Áno, tak jak si presne šiel. Tak, jo. Ona je rozlobená, pretože hříbatko zostáva doma. Hříbatko skoro dvojročné. Dobručky, výborne, super. Ne. Trošku nám přepčí. Tak, na kobylku ne. Ne. Tak. Výborně. Tak. Ne. Tak, výborně. Ne. Tak, a blíže k tomu stromečku. Tak. Výborně. Tak, super, perfektně. Výborně, dobré, ok, můžeme jít pravo. Výborně, super. Ano. Výborně.
A už čůra, do prčic, no jo, no. Tak to má v rámci tréninku. Tak je hodný. No. Výborně. Super. Ano, výborně. Dobre, možno pôjdem chvíľku prvá, koľko bude zvládať. Jo, ale bude mať magnet vzadu, čiže dobré. Výborně. To je ono, super. Výborně. Tak, výborně. Ano, pôjde za nami kobylečka, jo? Pôjde za nami. Pojď, toto miláček si trafiť. Výborně. Super, na travičku, nie? Pojď. Aha, super. Tak, výborně. Ano, výborně. Tak, ještě koukám. Kobylečka půjde s námi, dobré? Tak, pomalinky. Tak. Tak, výborně. To je ono. Super. Výborně, ano, super. Po travičce je to příjemnější. Výborně, ano. Tak, ale nepapame, miláčik, nepapame. A krok, výborně, super. Dám se tady na trávičku. Výborně, to je ono. Super. Ne, miláčik, výborně, to je spadnutý stromček. Tak popremýšlej si v klidu, popremýšlej si, tak. Popremýšlej si, výborně, ano. To je mrtvý stromček. Já vím, že ti mrtvolky nemáte rádi. Kakáme výborně, to je dobré. Počkáme, kým se vykaká. Tak můžeme tak rok, výborně. Super. Výborně. Šupi, to je ono. Taky hodně. Dám si stromček mrtvý. Výborně. Super. Výborně, super, tak, výborně, ano. Trošku nám tam vetvička buchla malinko o prilbu a to jsem chcela, protože to bylo nevňučko a mohla jsem si pozrieť jeho reakci. Tady o tyto trávičky kolem se budu dotýkat, výborně, šikunka. Musím být připravená zasiahnuť, keby se Ano, máme kobylku spolu, je s nami. Ona volá na svojho synáčka. Kobylka je vždycky na začátku takto nervózná a potom prepne úplně do pohodového režimu. Výborně, ano, super.
výborně, ano, miláček. Super, tak jsem se dotkla tej a jak se díval doleva, se trošku bál, tak samozřejmě i ten zvuk. Potřebujeme prejsť. Koridor, kde vždycky, keď už ho prejdem, tak mi to veľmi pomôže. Takže preto si tady už rovno naklušem a zistím, čo môžem. Výborne, výborne, áno, tam sú popadané. Tak, výborne, áno, super. Veľmi dobré. Tak. No krásne. No, ideme rovne, miláčik. Poď krok, poď krok, poď krok. Poď krok. Výborne, super. Tak jdeme. Poď. A klus. Áno, výborne, super. Poď. Ide za mnou. Poď. Výborne, super. Výborne. Poď. Dobre. A krok. Dobre, skús nás predbehnúť. Předjet. Áno. Nechy, ne. Tak a môžeš naklusať, jo? A dívaj sa na mňa. Iba kým to bude ten strom, tam, tady jak to končia tie stromy, tak chod do kroku. A klus, poď sa kroku, výborne, super. Žibuku, moc hodne. A do kroku, výborne, perfektne. Dobré, výborně. Jo, a fakt pravidelně se na mě dívaj, jo, já mě vždycky budem moc rozprávat. Tak myslím, že můžeš zase pokračovat klusať, jo. A kludně až k lesu, jo, ale pokukuj, či je všetko v poriadku, či nie som ďaleko, alebo keby som moc predbiehala, že sa dostanem k tebe, tak tedy do kroku.
výborně, dobré. Super, ano, pojď miláčku. Tak. Super. Tak, výborně, ano, krásně. Super. Pomalinky, tak. Výborně, ano. Tak, Ježíkuka, výborně, ano, nic se neděje. To měl by klesat, výborně. Pozrej se na kobylku, ona se toho nebála. Výborně. Super. Dobrý. Hej, hej. Iba tak v mžíku. Výborně. Jo. Abyste nepřijeli pozdě na tu oslavu, tak byste to teď někdy otáčeli, jo? Ještě jednou? Abyste nepřijeli pozdě na tu oslavu. Mhm. Když jsme vraceli, tak nejdýl za 10 domova. Jo, však hlídaj čas, jo? Tak máme půl hodinky jako by do modelu. Dobré, dobré. Ale je tam i převlíknutí přesun, jo? Jasně. Plání. Ano. Můžem zaklesat? Pomalinky, velmi opatrně, jakmile tě budem trošku předbíhat, tak mě do kroku, jo? Super, pomalinky, pomalinky. Pomalinky, ano, výborně. Ano. Výborně za kobylkou. To je ono, krásně. Velmi dobré, ano. To je ono. Velmi dobré. Velmi dobré. Tak je hodně, ano. Super. Tak je hodně, výborně. Doleva. Ano. Jo, já tam využijem ten koridor, který potřebujeme, víš? A klus. Ano, výborně, super. Pomalinky, ano. Šikulko. To je ono. Výborně. Tak je šikulka. Moc hodně, to je ono. Dobre, super. Hodně, Paša. Hodně, ano. Šakrok, výborně, výborně. Tak. Perfektní. Super. Výborně. Okay, moc ne. Tak tu. Ano, výborně, dobře. Pomalě, to je ono. Do kroku. Tak, výborně. Super.
Ne, nechyť. Tak, výborně. Ne. Jo. Dobre, môžeš kľudne skúsiť kúsať, pokiaľ bude ako uvoľnená, tak dobrý, pokúkuj po mne a u toho auta do kroku. Ale taky, keby pes začal štekať, tak do kroku, jo? Áno, je tam kobylka. Gracie, idem. Nečúraj na ňo, zamilovaná. Super. A kus. Tak jo. Výborně, super. To je šikulka. Moc, nebojkej se. To. Hodně, výborně, ano, je tam psíček. Jo, to je dobré, keď je pes vzadu, nevadí. Jo, keby len bežal sem, ale vypadá, že je zavretý, takže môžeš pokračovať. Jo, kým bude Gracinka zvládať. Jo, keby sa niečo ona viacej bala, tak znamená, že to má zmysel. Tak, výborne. Super. To je šikulka, moc hodný, áno. Výborne. Super. To je šikulka. Tak, výborne. Výborne. To je ono. To je šikulka. To je ono. Dobre, do kroku. Výborne. Poď, áno, pôjdeme za kobylkou, jo? Výborne. Šikulka. A, super, zlatučky. Tak to je dobré. Ježinku Maria, to sú zlatí. To je šikulka. Moc hodne. Tak, výborne, tam budú házať drievka, dobre? Super, dobre. A kročík, výborne. Tak, bude len takto házať, nic víc. Super. Super. Děkujeme. Tak, výborně. Super. Šikulka, ano, moc hodně. Dobrý. No, tento je prvýkrát v životě vonku. Ale dobrý, ďakujeme, že ste prestali vrtať, to nám moc pomohlo. On sa učí teprve. Výborne, to je krásne, super. Šikulka, áno, neboj sa, áno, hodili tam, výborne, krásne. Tati to taky dotkne trošičku, nedotklo, výborne. Áno. Tak a Pepi, keď pôjdeme doprava, tak budeme klúsať a na konci, jak zojdeme dole ten jarček a už to bude dobré, tak ty len zrýchlíš ten klus, to mne úplne bude stačiť na cval, jo? Ty len proste zrýchlíš, ja si budem docvalávať a robiť si prechody, jo? Že Gracinka je fakt strašne rýchla, takže to by nám nemuselo úplne ako zatiaľ výborne, super, no. Žrebec nic, poviem minimálne, len kúkol, že čoho sa to Gracinka bojí. Dobre, šikulka, to je zase výhoda tých žrebcov, no. Takže pôjdeme doprava, na konci pôjdeme doprava smerom domov, jo? Tak toto prostě celé prekúšeme. Samozrejme zase, keby som predbiehala, pokúkuj po mne, jo, uvidíme, jak sa bude chovať. Tak môžeme. Áno, krásne, šikulka, moc hodný. Super, áno, veľmi dobré. Tak, šikulka, moc hodný, áno. Veľmi dobré. To je ono, šikulka. Výborne. To je ono, super. To je ono. Výborne. Tak, nic sa nedieje, výborne. Super, nic sa nedieje. Šikulka, moc hodný. To je šikulka. To je ono. To je ono.
výborně. Ano. Super. Ano, výborně. To je ono. Hop. Ano, výborně. Klus, výborně, krásně. Velmi dobré. Dobručky. Výborně. To je ono. Výborně. Ano, super. To je ono. Výborně. To je ono. Hop. Hop. Ano, výborně. To je ono. Super. To je ono. Ano. Výborně. Šaklus, výborně. Super. Dobře, do kročku. A krok. Výborně. Tak. Velmi dobré. Velmi dobré. Moc šikovný. Tak, je šikovka. Moc hodný. Tak, nepapáme. Výborně. Vlastně takhle já jezdil tímhle rychlým kusem a Kristýnka za mnou pomalu cválela. Mně se to hrozně líbilo, že jí necválá jako rychle, že je v bezpečí. Ten dlouhej kus na agresivně nevadí. Nepočujeme. Jo, budeme teda stretávať ľudí, psy, tak musíme byť ostražití, jo. Kdyby bol nejaký pustený pes, musíme vidieť, že si nás všimli, že si ho prichytia, alebo musíme urobiť obkluku, jo. Krok. A skús dole kopcom chodiť v kroku, je to pre mňa na začiatku docela dôležité. Jako je dobručky, ale chcem predchádzať problémom. Kročík. Ja viem, že sa ti to, miláčik, páči. To už je pre teba výbeh však. Pomalinky. Kročík. Nehnevaj sa, miláčik. Tak, výborne. No veď si rýchlejšie. Kačinky ti posílá. Ne. Vím, že tě to hovno zrušilo, ale ovládaj se. Tak, výborně. Super. Výborně. To je ono, super. Šikulko, moc hodně. Velmi dobré. Tak, je šikulko. Výborně. A krok. Tak, super. Dobrý. Výborně, super. Šikulko. Bože, toto jsou tak krásné stromy. Jo, ty úplně miluju. Tam hore si někde natěhnout hamaku, kokos. Tak, výborně. Mostiček, výborně, ano. Krásně, velmi dobré. Velmi dobré. To je ono.
Super, to je ono, výborně. Pepi, pomalšie. Tak, super. Dobre, už je to dobré. Já jsem si len nebola jistá. Ale vůbec, úplně parádně. A ono to tady někdy občas právě kačičky vyskočia, víš. Do toho ještě to dieťa s tým klackom. Tak to mohl zle pochopit, ale dobré, výborně. Vůbec se nebál. To je krása. Jo, prostě ty hřebce miluju. To je prostě úžasné. Teraz dobrý, já tě potom doklušem. Takus, výborně, super. A krok, výborně, krásně. Moc hodný, velmi dobré. Tak, vodička. V kroku dobrý. Ano, a v kuse. Ale počúvaj, až budem ja dole, jo? Čakáš na mňa. Ne, nechyť. Dobre. Hrkúta. Ale zatiaľ mi nezatiahol, to je podstatné. Pekne v kročku, prosím. Poď. To je potvora hodný, tak pomalinky, výborný tak. No jasne. Hej. Tak môžeme kúsať, jo? Tady v tom kopečku mi ještě vždyť nedá. Môžeme pokúsať. A kus. Výborný, pomalinky. Výborně. Ano. Výborně, krásně. Tak a toto můžeme zase prekluskat, jo? Kus. Tak je výborně, ono. Hop. Ano, výborně. To je ono. No, je moc rychlá, viď? Zkus pomalšie trošku, jo? Vím, že to je teraz jako ťažšie, ale teďka mi to bodne. Výborně. On jak ještě nevie naťahovat ten kročík, tak výborně. Po prípade, keď vyjdeme von, tak môže sa dať zase za mňa, jo?
ať ho taky učím byť vpredu. Ale som rada, že môžem chodiť za sebou. To je geniálne, že môžem ísť za tebou. To je o mnoho ľahšie, než byť vpredu. Jo. Ale niekedy to proste nejde byť vzadu. Aha, asi radšej, no. No, přesně můžeš tam zajít. Ona sice bude nespokojná, neboj sa, to sú ľudkovia, áno, nebojkaj sa. Ľudkovia. Ja musím počkať, Pepi, zastav. Srdce mu buší, víš? Nic sa nedie, miláčik. V klidu. Tak, dobre. Výborne, super. Jo, a tady sa otočíme, aby ich videl. Výborne. Super, a otočíme sa. Tak, otoč sa, miláčik. Ne, kobylku teraz. Má odvohu, výborne, áno. Pomaly, pomaly. Tak, ja viem, miláčik, teraz sa ovládaj. Stojkaj, výborne. Ja, milá, teraz sa musím sústrediť, víš? Áno. Dobrý. Super, áno. Tak rok. A když sa mu rozbuštilo srdce, ale jak rýchlo pochopil, že sú to ľudia, tak dobrý, tak hneď to znížil, ten tep. Ale to ja nikdy neviem. Výborne. Nic sa nedie, miláčik. Neboj. Poď krok. Sa zlákol. Dobre. No to kobylka ťa chcela dotknúť sa. Ježiš, ďalší bicykel. Poď, miláčik, tuto sa nechceme zastaviť. Dúfam, že im dojde. Ne, teďka už je to dobrý, to ja myslím, že im snad dojde, a keď tak ja im poviem. Krok. Poď krok. Poď krok. Asi im to nedojde. Jo, my najprv prejdeme, lebo on by sa vás zlakol. Choďte radšej trošičku len na stranu, jo, na tú druhú. Tak, tak, tak. A poď teraz ty teda prvý. A ide, dobre, on sa vám vykakal. Výborne, no vidíš, to sú hodní. Super. To budeme bežne potkávať, takéto zvláštne zvery. Výborne, super. Áno, to sú takové špeciálne koníky. Tak. Ďakujeme, ďakujeme, on by to ešte nepochopil. On je poprvé vonku a bicykle ešte šikulka. A v takom úzkom by to nemuselo byť. Ďakujeme, ďakujeme. Výborne, super, šikulka. No, hodný, pašák, výborne. Dopredu, radšej budem doklusovať. Ono po pár vychádzkách začne meniť tú pozíciu, ale ešte je to na ňu vec. Áno, áno, krásne. Aha, poďme sa. Ne, poďme, jestli môžeme ísť v kroku, už je to dobré. Jakože si to časovo stíhame, vieš, tak to myslím. Tak budeme kúsať, ale kdyby šlo v kruhu. OK, tak už k tomu, jak to tam rozdvojuje, jo, jak ideme doprava. Ale v rámci stavení ešte pokupujem. Správne. Človek nevie, kto tam je, takže paráda. Áno. Môžeš skúsiť potom, keď budeš v tom koridoru, môžeš skúsiť aj chvíľku podsvalať, jo? Skús. Výborne. Super, pomaly. Wow.
úplně jistá, jak dala tu hlavu na stranu. Moc hodný, krásně, moc šikovný. Je tam cigán a schovaný byl. Tam udidlo, víš, já kdybych mohla, tak ti ho nedávám. Ale když budeš takto hodný, tak si tě brzo zoberem bez udidla. Dobré? Ale já jsem tě potřebovala najprv trošku pochopit, víš? Pochopit si tě, hlavně vypnout tvoje stavy. Máte radost z těho bez udidla. Neboj, za chvilku ti ho dám. Ano. Pepi, choď už k kroku, prosím. Výborně. Keď tak se teda pomůže. Jo, a on už samozřejmě půjde domů. Pojď. Pojď, už můžeš jít domů. Ne, tam miláček mě na pole. No pojď, jdeme domů. Pojď, tak, pojď. No pojď, pojď.
Ježišmarja, tak pomalý krok. No pojď, pojď. Pojď. Teda ty jsi strašný magnet. Pojď, pojď. Obrovský. Ona zpomalila aspoň? Nebo... Ježišmarja, Gracie. Pojď tady do dírky. Pojď, tak, výborně. Julík, výborně. Super. Výborně. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak. Výborně. Super. Výborně. Tak. No, vidíš, že se tady. Výborně. Výborně, krásně. Pojď preč.